Dobrý den. Slyšíte mě dobře i vzadu? Super. Tak jo, moc krát děkuji, že jste přišli v tak hojným počtu. Děkuji za to, že jsem byl pozvaný na tuhle skvělou akci, že jsem dostal jídlo zadarmo. Asi rovnou začneme. Zvířata a etika. Máme vůči zvířatům nějaké povinnosti? Dlužíme jim něco, nebo se k ním můžeme chovat, jak chceme? Začněme nějak jednoduše, jo? Já vím, že tady mluvím k lidem převážně asi, kterým se nemusí toho moc vysvětlovat, jo? Ale pojďme si udělat takový myšlenkový experiment, motivační příklad, který jsem prostě oprásknul od filozofa Alastaira Norcrosse. A je to situace, kterou si každý z vás umí jednoduše představit. Máte kamaráda, který se jmenuje třeba Pepa. Jo, potkáte ho, víte, kde bydlí, jdete zrovna kolem jeho baráku a vidíte, že na zahradě dělá strašně divnou věc. Bere nějaký štěňata, má jich tam asi 15, a postupně začne brát za zadní nohy, takhle pověsí někam, jo, a podřezává je. To vás zaujme a zeptáte se, pro Boha, co to děláš? A Pepa zcela bez problémů řekne, hele, to je fakt skvělá věc, tady ty štěňata, ty jsou hodně dobrý druh, jo, jejich mozek má takovou zvláštní látku v sobě a když jim ten mozek vytáhneš z hlavy a usušíš ho, tak ten prášek, ten ti způsobí fakt dobrý věci, jo? Sexuální uspokojení, to jsi ještě nezažil. Jo? Pojď si taky jedno zabít. Nebo já vím, že ty jsi takový měkouš, tak pojď, já už tady mám nějaký prášek dokonce vyrobený, tak si ho aspoň vem už hotovej. A jak byste se teďka zachovali? Jak by se tak člověk mohl zachovat? Těch přístupů je hodně a když si dáte ten prášek, tak v nějakém smyslu byste byli normální člen společnosti. Jo? To je jedna možnost. Prostě můžete říct, OK, to zní zajímavě, chci to zkusit, jsem rád, když mě něco způsobuje sexuální uspokojení, tak si dám ten prášek. V čem je problém? Nikdo se na vás nebude koukat divně. A nebo řeknete, ne, díky, asi si spíš nedám. No tak to už se na vás Pepa začne koukat trochu divně. Jo? Co, jsi snad nějaký vegan nebo něco takového? O co jde? Jo? Jo, všimněte si, že bude ještě spousta dalších možností. Už jenom to, že řeknete, ne, tohodle se nechci účastnit, tak tady tím chci trošku ukázat, že to je tak nějak naroveň veganství. Já si ale myslím, že většina lidí, když položíte ten příklad takhle, tak by řekla buď to, ne, a co to pro Boha děláš, přestaň s tím. Tohle to prostě se nedělá. Jo? To už se bere v podstatě jako aktivismus. Jo? To v případě, kdyby šlo o nějaký jedení masa, tak když někomu říkáte, ať to nedělá, tak už jste aktivista. Jo, a to se neodpouští. A přitom, kdybyste situaci, o které jsem mluvil, předestřeli jako něco, co se doopravdy stalo, a pověsili jste to, dejme tomu, na novinky.cz, někam na seznam, a přečetli si komentáře, tak tam většina diskutujících bude toho Pepu pomalu věšet, stejně jako ty štěňata, a budou říkat, co by mu nejhoršího udělali, že by ho určitě zastavili, po případě by ty štěňata možná dokonce i ukradli. Jo? A to je v nějakém smyslu v dnešní společnosti braný v podstatě jako terorismus. Jo? Přece jenom Pepa, ty štěňata nejspíš vlastní, takže vy nemáte právo mu je ukrást. Jo? To je... Co má tady ten příklad ukázat, je vám asi jasný, že jo? Tenhle příklad to má být určitá paralela. Paralela toho, jak se chováme ke zvířatům, který využíváme k tomu, abychom jedli jejich maso.
Jo? Já tvrdím, že Pepa se fakt moc od lidí, kteří jedí maso, neliší. Což ukazuje na to, kdybych měl pravdu, tak to ukáže, že naprostá většina lidí jenom kvůli tomu, co si už teď myslí, by v podstatě měla být minimálně vegetariánama, ale z dobrých důvodů i veganama, jo? A přitom většina lidí řekne, to je přece nesmysl. Tyhle dvě situace, jedení masa a nějaký prášek, po kterým je dobře, to je neporovnatelný. Jo, vždyť jde o sexuální uspokojení versus o uspokojení z jídla a to je něco absolutně jiného. Jo, ale popravdě, pokud by jediným důvodem k tomu zabít ty zvířata, klidně bez nějakého excesivního týrání, pokud by jediným důvodem byl ten příjemný pocit, který máte v mozku po té, co sníte něco, tak tam žádný rozdíl není, že jo? Samozřejmě někdo vám řekne, já to nedělám pro příjemný pocit, já musím, jinak bych umřel, nebyl zdravej. Nicméně na tomhle teďka nebudu ztrácet moc času, to víme, že není pravda. Jo. Další možnost, jak říct, že ty situace jsou odlišný, je, že ten, kdo jí maso, nevěší ty štěňata, navíc to většinou nejsou štěňata, teda, jo? Ale nevěší ty štěňata, on za to jenom platí, takže je to OK. Ale i tohle víme, že není naprosto v žádném případě morálně relevantní. Jo? Tímhletím způsobem my se nemůžeme od toho činu nějak distancovat, protože takovým činem bychom se mohli distancovat i od nájemné vraždy. Takže takovýhle argument je taky špatný. Takže člověku, který právě třeba jí maso, zbývá už jenom jediná věc, a to říct, vždyť jde jenom o zvířata. A když se jim tohleto děje, tak já vlastně nedělám nic špatného. Jo, a pravděpodobně jste se někdy dostali do takovéhohle bodu v diskuzi, že někdo řekl, že jde o zvířata a ty jsou nějak pod lidma a tudíž jim tohle to můžeme všecko dělat. A otázka je, jestli to je filozoficky ospravedlnitelný tenhle postoj. Jo? Když chceme něco takovéhohle ospravedlnit, tak musíme dát opravdu dobrý důvod. A já bych chtěl teďka předestřít pár důvodů, který jsou časem už poměrně ověřený, že jen tak smíst ze stolu tady tu paralelu, tím, že jde jenom o zvířata, že to nejsou lidi, je hodně filozoficky problematický. Ale vzhledem k tomu, že jsem zmínil veganství jako jeden z těch úplně prvních stupňů, co člověk může dělat, když se potká s někým, kdo zabíjí štěňátka, jo, tak všimněte si, pravděpodobně všichni nějakou definici veganství jste slyšeli, a opravdu asi nejstandardnější je, že je to způsob života a tímhletím způsobem života žijete, když se snažíte v co největší možný a praktikovatelný míře vyloučit všechny formy využívání zvířat a páchání krutosti na zvířatech. Ať už to je kvůli jídlu, nebo kvůli oblečení, nebo něčemu úplně jinému. Otázka je, když řeknete, že je to způsob života, něco jako životní styl, jak to souvisí s filozofií? Jo. Protože můžete mít spoustu různých životních stylů a některý s filozofií zas tolik nesouvisejí. Když se někdo oblíká jako gotik, tak k tomu nejspíš nemá třeba etický důvody. Jo? Ale tady to veganství má velice silný etický nádech. A veganství nemusíme taky definovat nebo brát jenom takhle individualisticky, ale jako nějaký hnutí, který má nějaký cíle. Na tenhle ten pohled nebudu moc brát zřetel. Jo? Kde mě hlavně o ten filozofický aspekt, i když otázky toho, co to je veganský hnutí a o co by mělo usilovat, jsou taky hodně zajímavý. Jo? Jenom se dotknu toho, že
V zásadě dva nějaký úplně nejjednodušší cíle, které by se mohly vytyčit, jsou, že vegani usilují o zlepšení podmínek toho, jak zvířata žijou, jo, to znamená starat se o nějaký jejich welfare, nebo odmítnout opravdu využívání zvířat, zakázat využívání zvířat. Jo? To je abolicionismus. A když se opravdu podíváte na tu definici, tak ona má o hodně blíž tomu kompletnímu odmítnutí využívání zvířat. Dobrá. Abychom se dostali k jednomu zásadním zlomům, který ve filozofii našeho vztahu ke zvířatům nastaly, tak to bylo objevení jednoho takovéhohle pojmu a myšlenky speciesismu. A na tom se dlouho zastavím, protože to je naprosto zásadní pojem, který ve filozofii našeho vztahu ke zvířatům hraje velkou roli. Když udělám kratoučkou odbočku do historie, tak v dnešní době je hodně silná tendence a existuje silný hnutí, který bojuje za něco, čemu se říká osvobození zvířat. A schválně se tomu říká osvobození zvířat, aby se to dalo připodobnit k nějakým hnutím, které už existovaly. Jo? A jedno z úspěšných, poměrně úspěšných hnutí bylo hnutí za osvobození žen. A jedním z prvopočátků takového hnutí v novověku bylo, když jedna zásadní feministka Mary Wollstonecraftová v 18. století, vlastně někdy 1780 nebo tak, jo, na konci 18. století, sepsala Vindication of the Rights of Woman, kde v podstatě říkala, že položila dost zásadní kameny feminismu a sepsala nějaký argumenty pro to, proč by ženy měly být rovnoprávný mužům. Jo, a šlo jí tehdy hodně je třeba o to, aby ženy vůbec měly přístup ke vzdělávání. Jo, když si vezmete teďka 18. století, tak tam ještě nešlo tak úplně o právo volit a tak, protože ono to s tím právem volit bylo problematičtější celkově. Ale třeba hodně šlo o to vzdělávání. Ona sepsala a velice, velice, velice čitelnou věc, teda jo, je to, doporučuju to k nahlídnutí. A setkala se samozřejmě s výsměchem. Jo, s výsměchem jeden chlapík, který teda zůstal tehdy v anonymitě, napsal něco jako Vindication of the Rights of Brutes, parodii, kde on vzal ty její argumenty a chtěl ukázat, no jo, vy ženský, prostě chcete tady mít taky svoje práva, ale já bych to samý mohl říct, ty argumenty, které vy používáte, a mohl bych ukázat, že se máme hezky chovat i ke zvířatům. A to je přece nesmysl. Jo, to už bychom pomalu mohli prostě dát právo volit nebo se vzdělávat třeba prasatům, a to nedává smysl. Jo, opravdu takovýhle věci tam zazněly. Jaký smysl má mít rovnoprávnost, jo, rovnoprávnost žen a mužů, nebo rovnoprávnost zvířat a lidí, když lidi a zvířata jsou opravdu objektivně úplně jinačí, jsou odlišní. Co to je ta rovnost? Jo, a tohleto velice dobře v knize Osvobození zvířat rozebral filozof Peter Singer. Co to má být ta rovnost a jaký má mít důsledky? Kdybychom chtěli uvést v platnost nějakou rovnost, ať už mezi ženama a mužema, nebo zvířatama a lidma, znamená to, že by měli mít stejný práva? Nebo že bychom s nimi měli zacházet stejně? Ne, to určitě ne. Jo? Tím, že reálně
reálně jsme odlišní, muži a ženy, lidi a zvířata, tak nedává smysl dávat těm různým skupinám stejný práva. Muž nikdy nemůže mít právo na potrat. Teda teďka se bavím opravdu o muži ve smyslu pohlaví, jo? Ne genderu, ale muže. Jo? Muž, co by to znamenalo pro muže mít právo na potrat, když on prostě to dítě nemůže mít v břichu? Jo? Takže ta rovnost nebude znamenat stejný práva. Asi ani ne stejný zacházení. K různým lidem, prostě s různýma lidma zacházíme různě. Neznamená to, že když někoho plácnu dámu facku o nějaký síle, jo, prostě trošku facku, tak samozřejmě neměl bych to udělat, ale stejnou silou, jo, stejným zacházením, kdybych zacházel třeba s dítětem, tak ho mu vážně ublížím. Jo? To znamená, tím, že jsou lidi mezi sebou různý, tím, že lidi a zvířata jsou různý, tak ta rovnost ani neznamená, že bychom měli stejně s sebou zacházet. Jo? To, co Peter Singer říká, je, rovnost mezi těma jednotlivcema tkví v tom, že my vezmeme jejich zájmy, to, co chtějí ty jednotlivci, a musíme je rovně zvážit. Jo? Nesmíme nějakému zájmu dát přednost. Jo? Sice někdo, nějaká bytost, chlapu může být vyšší, ženská může být chytřejší, může člověk prostě může být schopnější komunikovat s někým, než jdeme tomu myš. Jo? Ale jejich zájmy by se měly nějak stejně vážit. Jo? Když proti tomu můžete třeba namítnout, že opravdu mezi pohlavíma existují nějaký statistický rozdíly, mezi rasama existují statistický rozdíly, že dejme tomu Asiati mají o 1 nebo 2 body IQ v průměru vyšší než Běloši. Ale odpověď je, no a co? Jo? Co je na tom tak špatného, nebo co z toho vyplývá, že statistika nějakého souboru se odlišuje od nějaké statistiky, od nějakého průměru jiného souboru. Na úrovni jednotlivců přece může být žena mnohem silnější a vyšší než muž. Jo? To, že průměrně jsou muži vyšší, neznamená, že každý muž je silnější než nebo vyšší než libovolná žena. Jo. A proto, jo, princip rovnosti, to není žádný popis skutečnosti. Ve skutečnosti jsme my všichni v nějakém smyslu odlišní, jo? Většinou v mnoha smyslech. Jo? Princip rovnosti, to není popis skutečnosti, ale předpis, jak se chovat k ostatním. Jo? Je to morální záležitost. Jo, stejný zájmy by se měly vážit stejně, nezávisle na tom, kdo ten zájem má. Jo, to je neuvěřitelně hluboká morální myšlenka, na který panuje poměrně silný konsenzus v morální filozofii. Jo, nakonec zase už v 18. století jeden filozof Jeremy Bentham, když se ptá, na čem záleží, tak říká ve své knížce, jo, úvod v podstatě do morálky a zákonodárství, všímá si nejdřív, opravdu je to teda 18. století, jo, takže tehdy černoši vůbec neměli stejný práva jako běloši a tak dál. A on si všímá, že ty černoši jsou prostě často schopnější, silnější, hodně jich je mnohem chytřejších než některý běloši. Jo, a přesto mělo by na tom záležet, tady na těch věcech? Měli bychom dávat zřetel na to, jak je někdo chytrej? Jo? On říká, otázka nezní, jestli můžou myslet, jo? Nebo jestli jsou schopní mluvit, ale jenom, co je podstatné, je, jestli můžou trpět.
Protože trpíme všichni stejně. To utrpení, to je to, co je nám společný a co si nevybírá. Jo? Schopnost trpět a mít se dobře, to je vlastně předpoklad toho, mít vůbec nějaký zájmy. Když někdo nebo nějaká věc není schopná trpět, není schopná mít se dobře, tak nemůže mít žádný zájmy. Jo? Třeba kámen, ten nemá zájem nebejt nakopnutý, protože se mu nic nestane, když ho kopnete. On se přemístí, ale není tam nic, co by trpělo. Na rozdíl od třeba myši nebo dítěte. A teďka přichází na řadu ten speciesismus. Jo? Princip rovnosti se dá porušit mnoha způsoby. Jedním z nich je rasismus. Jo? Ten porušuje princip rovnosti tím, že dává větší váhu zájmům členů vlastní rasy. Jo? Běloch, když dává větší váhu zájmům dalších bělochů, tak porušuje ten princip rovnosti, jo? Chová se v tom smyslu nemorálně a je rasista. Stejně tak sexista, ten porušuje ten morální princip rovnosti, že nadržuje zájmům členů vlastního pohlaví. Jo? Nezáleží mu tolik na třeba utrpení žen. A speciesismus, ten úplně stejně jako při rasismu a sexismu, nadřazuje zájmy z vlastního druhu, třeba teďka nás lidí, zájmům bytostí jiného druhu, většinou zvířat u nás. Jo? A ta paralela je silná a já si to doufnu tvrdit, že i většina z nás třeba jste někdy ten pojem slyšeli, ale to je tak strašně silně zakořeněný předsudek, že i většina veganů ho má. Jo? Je strašně těžký se nějak vnitřně uvědomit a smířit se s tím, opravdu s tou myšlenkou, že i když je něco tak zdánlivě, nějaká bytost tak zdánlivě nevýznamná, jo? Tím, že je malá potkan, tak my máme tendenci, třeba už jenom u toho potkana, mít pocit, že jeho utrpení je nějak méně důležitý než utrpení prasete. Ale na základě čeho? Jo. Tak. Jo, jedna z možných námitek proti tomu, že něco jako speciesismus je špatný, nebo taky se občas říká druhismus nebo druhová nadřazenost. Jedna z možných námitek je, že zvířata zájmy nemají, že to pět nemůžou, jo, že prostě třeba necítí bolest, ale to už dneska není udržitelná pozice. Jo? To už není v podstatě ani filozofická otázka, protože vědecky je celkem vyřešený, že naprostá většina zvířat dokáže trpět. Jo? Další možná námitka je, že je těžký mezidruhově porovnávat utrpení a radost. Jo? Protože my se nedokážeme tak úplně vcítit do toho, co cítí ta myš. Jo? Tak jak budeme vážit skutečně ty zájmy, zájmy třeba myší a lidí, když vědět přesně ty váhy není jasný. Ale odpověď je, klidně přiznejme, že to jasný není, jo? Ale to neznamená, že neexistují naprosto jednoznačné případy, kdy to utrpení těch bytostí je mnohem vyšší než radost někoho jiného, jo? I kdybychom brali jenom jasný případy toho porovnávání utrpení, tak by to vedlo k radikálním změnám, k extrémně radikálním změnám našeho přístupu ke zvířatu. Jo? Utrpení je utrpení, ať ho cítí, kdo chce. Jo, záleží jenom na intenzitě a trvání. Jo? Tenhle ten samotný argument teda netvrdí, že smrt, jo? Nemluvil jsem ještě o smrti, že smrt různých bytostí je stejně špatná. Jo? Mluví jenom o utrpení. I když nejste speciesisti, tak můžete ještě pořád říct, že třeba smrt člověka je v nějakém smyslu horší a je to větší ztráta než smrt zvířete nějakého.
musíte proto ale udat nějaký silný důvod, jo? Nějaký relevantní důvod. A nemůžeme se odvalat jenom na to, že prostě umřel člověk. Jo? Tak. Tohle, ten specialismus, to je jedna ze zásadních myšlenek, o kterou se filozofie etiky vztahu ke zvířatům opírá. A já bych rád zmínil něco, co se hodně týká veganství, a to je otázka práv zvířat. Jestli zvířata mají nějaký práva, takový, jaký mají lidi, jo? Lidský práva. Jedním z prvních filozofů, který tohle skutečně hodně poctivě řešil, byl Tom Regan, který bohužel asi před měsícem zemřel. A Tom Regan, ten se zasadil právě o to, že vybudoval teorii práv zvířat, jo, která je poměrně uznávaná, a když ne třeba někým uznávaná, tak aspoň silně diskutovaná. Jo. Peter Singer, ten, který hodně rozpracoval ten speciesismus a filozofii speciesismu, je totiž utilitarista. Co to je, to probereme, ale v zásadě on opravdu porovnává utrpení lidí a nějak to sčítá a říká, že bychom měli utrpení minimalizovat a nějakou radost maximalizovat. Ale to znamená, že on není striktně proti využívání zvířat. Jo? Což je jeden ze základních kamenů veganství. Naproti tomu Tom Regan vybudoval teorii, ze které, pokud jí věříte, jo, a pokud vás přesvědčí, tak vyplývá nutnost úplný abolice, to znamená úplního zákazu morálního využívání zvířat v laboratorních testech, úplního zákazu živočišní výroby, úplního zákazu sportovního lovu, komerčního lovu, využívání zvířat. Jo? Totální abolice. Žádný rozdíly mezi velkochovama a malochovama. Jo, že se ke zvířatě chovám hezky, tak ho potom můžu zabít. Žádná důležitost toho, že jasně, že na šminky nikdo nechce, aby se testovali zvířata, ale co když jde o výzkum, který by pomohl léčbě rakoviny. Tom Regan říká, ne, ani to není morální, to je principiálně špatně, to se nedá zlepšit. To se prostě nedá zlepšit. Když nás přesvědčí s těma právama zvířat, tak on tvrdí, že ten problém našeho vztahu ke zvířatům, to není to, že je týráme, že jim působíme bolest. Jo? Jasně, to je velký problém, ale není to ten hlavní problém. Ten, který je u kořene věci. U kořene všech problémů je to, že využíváme zvířata jako zdroje. Jo? Zvířata tady jsou pro nás, ne sami pro sebe. Pro nás, abychom je využívali. Jo? A dokud je tohle pravda, pokud oni mají nějaký účel, jenom ve vztahu vůči nám, pak na jejich strádání nezáleží. Pokud nám na jejich strádání nezáleží. Jo? Samozřejmě, že většina lidí se ke svýmu pejskovi bude chovat dobře, protože jim osobně záleží na tom psovi, ale kdyby jim nezáleželo, tak co? Tak to nevadí. Jo, teďka rozebereme trochu, jak Regan pro práva zvířat argumentuje. Bude to velká rychlovka, protože nemáme zase tolik času, ale můžu vám doporučit samozřejmě četbu, kdyby vás to zajímalo. Jo, je to opravdu hodně čtivý autor. Regan postupuje tak, že hledá nejlepší možný vysvětlení toho, co to vlastně je chovat se morálně. Jo? Dělá to tak, že vezme různý přístupy k morálce, jo, a potom na ně všelijak útočí, ptá se na různý otázky a hledá nejlepší možný vysvětlení, jo? Teorie, která nejlíp vysvětluje naše morální intuice. Jo? A ukážeme si jeho přístup. Jo? A velký rozdíl
dělá, jestli věříme na to, že vůči zvířatům opravdu nějaké povinnosti přímo máme, nebo jestli vůči nim máme povinnosti jenom nepřímo. Jo, spousta lidí zastává ten přístup, že ke zvířatům nemáme povinnosti napřímo, ale je ještě pořád, když něco uděláte zvířeti, tak to může být špatně. My můžeme, když něco uděláme, tak prostě můžeme učinit špatnost, která se týká zvířete, ale ne samotnému zvířeti. To může znít jako, ty věci můžou znít jako totožná věc, ale teďka vám ukážu příklad. Jo? Když kopnu do vašeho psa, tak podle teorie těch nepřímých povinností jsem neuškodil psovi, ale vám. Jo? Vám to vadí. Vy toho psa třeba vlastníte. Jo? Tak je to podobné, jako když vám kopnu do auta, tak já jsem neučinil nějakou špatnost tomu autu, ale něco špatného jsem udělal. Týkalo se to toho auta. Jo? Protože vám na tom autu záleží. Jo? A pokud je... Čili tady to vysvětlení říká, pokud je špatný něco dělat zvířatům, tak je to špatný jenom kvůli ostatním lidem. Jo? Ale proč by nemělo teda záležet na tom, když ubližujeme zvířatům? Jeden možný způsob, jak obhajovat teda tady ten přístup, že máme jenom nepřímé povinnosti, je přes takzvaný kontraktariánství. Kontrakt neboli smlouva. Jo? A to říká, že morálka to je nějaký soubor pravidel, dejme tomu, na kterým se jednotlivci nebo jedinci domluvějí. Jo? Nějaká smlouva mezi nima. Kdo je schopný pochopit ty pravidla, jo, a souhlasit s nima, tak je tou smlouvou chráněný. Jo? A jedním z pravidel třeba může být i, že chráníme někoho, kdo nemůže pochopit ty pravidla, jo? Třeba děti. Jo? A vůči dětem, podle té Legal teorie, nemáme taky přímé povinnosti, máme jenom nepřímé povinnosti vůči jejich rodičům. Jo? Stejně tak můžeme mít nepřímo povinnosti vůči zvířatům, na kterých nějakým lidem záleží. Ale tahle teorie kontaktu má jeden velký problém. Jo. A otázka je, kdo všechno ty pravidla domlouvá? Kdo všechno ty pravidla domlouvá? A realita je taková, že pravidla domlouvají ty, kdo mají kolektivně moc ty pravidla vynucovat. Jo? Ty, kdo mají v ruce tu sílu. Jo? Takže podle toho kontraktariánství se klidně může stát, jo, že ta morálka, to budou pravidla, na kterých se domluví biloši, protože jsou dostatečně, že prostě mají dostatečnou sílu, mají dostatečnou moc a řeknou si, no tak černoši, na těch nám nezáleží. Jo, ty můžeme klidně zotročit. Po případě můžeme zotročit zvířata. Jo. A tohle je poměrně zjevně výsledek, který se nedá přijmout, takže takovýhle naivní kontraktariánství nemůže projít jako dobrá teorie morální. Samozřejmě to byla opravdu naivní teorie a jsou lepší. Jo? Třeba John Rawls vymyslel teorii spravedlnosti, která se snaží tenhle ten problém řešit. Jo? Říká, pojďme to vylepšit. Ta smlouva nemůže být jen tak ledajaká. Vymyslel princip, který vás bude nutit, když vymýšlíte ty pravidla, ignorovat nepodstatné vlastnosti, jako je třeba barva kůže, pohlaví nebo intelekt. Jo? Čili jasně, vymyslete si pravidla, na kterých budete schopni se dohodnout, ale já se u toho na chvíli zastavím, protože to je zajímavý. On řekl, vy můžete ty pravidla vymýšlet takhle. Představte si, že jste se ještě nenarodili. Jo? Představte si tu situaci, že jste někde za plentou, za tou plentou je svět, vy jste předtím a vy nevíte, jako kdo se narodíte. Zkuste vymyslet takový pravidla, abyste nelitovali, když se narodíte jako nějaký náhodný člověk. Jo? To je hodně zajímavá myšlenka, která vás nutí si říct, no jo,
když teďka vymyslím nějaký hodně nespravedlivý pravidla, tak já skončím jako ten chudák třeba, jo? Jo, takže to není vůbec hloupá idea. Ale bohužel John Rawls, ten ještě pořád měl, ta jeho teorie nebyla problém pro ty, kteří nechápou pojem spravedlnosti. Jo, protože zase ten, kdo mohl jít za plentu, jo, tak to byly jenom bytosti, kteří chápou pojem spravedlnosti. Takže děti nebo mentálně postižený zase pravidla nevymýšlejí. Ale otázka je, opravdu není špatný. Skutečně nemůžeme říct, že je špatný, když týráme mentálně postiženého, i když na něm nikomu nezáleží. Jo? Vy víte, že se nenarodíte jako mentálně postižený, protože on nechápe pojem spravedlnosti. Jo? Tak v tom případě, kdyby všichni si řekli OK, tak na mentálně postižený kašlem, tak podle Rawlse je to nevadí. Jo, tak tohle je důsledek, který je pro většinu lidí neskousnutelný. Jo. Tyhle ty nepřímé povinnosti nevysvětlují dostatečně špatné chování. Jo. My víme, že týrat mentálně postižený lidi je prostě špatný, i když nechápou pojem spravedlnosti. No tak nepřímé povinnosti, ty nás nějak neuspokojily. Pojďme se kouknout na přímé povinnosti. Jo? Jeden z přístupů, který říká, že máme vůči zvířatům opravdu povinnost přímo vůči nim, jo? Je přístup krutosti a laskavosti. Jo? Že my máme fakt povinnost být ke zvířatům laskaví a povinnost nebejt k ním krutý. Kvůli ním samotným. Jo? To už zní docela dobře. Jenomže chce to si dobře pomyslet, co ty pojmy znamenají. Jo? Laskavost to je nějaká ctnost. Laskavý konání znamená, že vy něco děláte, že vy děláte něco kvůli tomu, že jste ctnostní, že chcete třeba někomu udělat radost. Jo, tak to je laskavý. Chcete někomu udělat radost, tak to je laskavost. Jo? Ale laskavý konání nemusí být vždycky správný. Třeba laskavý rasista, jo? OK, zní to divně, ale co kdyby on měl důvod k tomu rasistickému chování takovej, ne, že by nějak nenáviděl černochy, ale jedná s příslušníkama vlastní rasy líp než s ostatníma, protože je má prostě rád. Jo? Tak je sice laskavý, ale pořád jedná nespravedlivě. Jo, stejně tak, když řeknete že někdo má povinnost nebejt krutej ke zvířatům, jo? Čili krutost, to je zase neřest, že máte radost z toho, že někomu ubližujete, tak zase dá se dělat nespravedlivé věci, aniž by člověk byl krutej, aniž by z toho měl nějakou radost. Takže jakkoliv je to smutný, jakkoliv to vypadalo na začátku optimisticky, tak přístup krutosti a laskavosti taky nebude to pravý. Dál. Ještě další teorie, na kterou už jsem jednoslovně narazil, byla utilitarismus. Jo? Což je teorie, kterou třeba vyznává ten Peter Singer, o kterém už jsem mluvil. A prvním principem, o tom už jsme mluvili, to je právě rovnost vážení zájmů. Jo? Že když má někdo zájmy, tak jeho zájmy musíme vážit stejně, ať je to, kdo je to. A druhý princip, ten je, že když něco uděláte, tak je to správný, pokud to nejlíp uspokojí ty zájmy všech zúčastněných dohromady. No prostě největší dobro pro nejvíc lidí. Jo, to je taky docela známý princip. Velká výhoda je, že ten první princip toho utilitarismu opravdu říká diskriminaci ne. Ne, rasismus, sexismus, speciesismus, ten je špatně. Ale jeho nevýhoda v nějakém smyslu je, že je to teorie, která je agregativní. Jo, to znamená právě, že nějak slepuje dohromady. A zkuste si to představit takhle, to slepování. Jo? Každý z vás je něco jako sklenice, a zvířata jsou něco jako skleničky,
který jde naplnit tekutinou. Jo? Prostě, když máte radost, tak jste plní nějaký sladký tekutiny. Když se trápíte, když vás něco bolí, tak do vás někdo nalil trochu něčeho hořkého. Jo? A podstatný je, aby byla na světě spousta radosti a co nejméně utrpení. Čili důležitý je, aby když vezmete všechny ty hrníčky, ty sklenice a vylejete to někam, tak aby tam bylo strašně moc sladkého a málo hořkého. A o ty sklenice vůbec nejde. To jsou jenom nosiče té tekutiny. Jo? A to vede občas k dost zajímavým důsledkům. Třeba když je dostateč spousta lidí, kterým se do skleničky přileje sladký, když já se trápím, tak moje utrpení, tak prostě jejich radost převáží moje utrpení a podle utilitarismu je správný, aby mě trápili. Jo? Oni měli zájem mě trápit, dělá jim to dobře, a měli tak silný zájem a tak strašně je to uspokojilo, že mě klidně můžou mučit. Jo? Tak tady to je jedna z takových základních nevýhod utilitarismu, protože ten zájem mě mučit je v nějakém smyslu zlej. Jo? A to ten utilitarismus nepodchytí. Proč bychom měli u násilníka brát v potaz jeho radost ze znásilnění? Co to je za nesmysl? Jedno z možných řešení je, že řeknete, že každý jednotlivec má nějakou inherentní hodnotu, vrozenou hodnotu. Jo, že ten jednotlivec, zase vezměte si tu skleničku, nezáleží jenom na tom čím prostě naplňujeme, ale ta samotná sklenička má hodnotu. Vy, každý jeden z vás, má vrozenou inherentní hodnotu. Jo, nezávisle na tom, jaký je vaše pohlaví, rasa nebo náboženství. Všichni mají právo, aby s nima bylo jednaný s respektem. Právo, aby s nima bylo jednaný s respektem. Tady ten přístup řeší právě problémy kontraktariánství, některé problémy utilitarismu, krutosti a laskavosti, jo? Protože odmítá porušování práv jednotlivců jenom kvůli tomu, aby ostatní maximalizovali svůj užitek, svoji radost. Jo? Ale kdo jsou ty všichni, kdo mají právo, vidíte, všichni mají právo, aby s nima bylo jednáno s respektem. Jo, to znamená, že jim nemůžeme jen tak s plezírou ubližovat. Nejde se omezit jenom na lidi. Jo, tady Tom Reagan, který vytvořil tu teorii práv zvířat, říká, že není podstatný, že jsme lidi. Podstatný je, inherentní hodnotu, tu vrozenou hodnotu má každý, kdo je subjektem života, což je co to má znamenat. Jo? Proč by to měl být člověk? Stačí, že je to vnímající bytost, jo? Nějaká bytost, která je schopná cítit utrpení a slast, která má zájem žít. Jo? Ať je to člověk nebo kdokoliv jiný. Jo? A to zjevně, takovéhle vysvětlení toho, kdo má inherentní hodnotu, zahrnuje spoustu zvířat. Možná ne všechny, jo? Možná ne všechny, ale třeba většinu, jo? Většinu těch, který zneužíváme. A my můžeme pokusit na tuhle teorii zaútočit, jo? Můžeme se pokusit zúžit, kdo je subjekt života, jenom nějak na lidi, jo? Kdo bude mít práva, jenom lidi. Můžeme požadovat, že musí mít určitou inteligenci, musí být nějak autonomní, schopný přežít sami o sobě, nebo být rozumný. Ale když se pokusíte o takovýhle zúžení, tak jste se pokusili zúžit, kdo má právo na lidi a nějaký lidi vám ve skutečnosti vypadli. Když požadujete určitou inteligenci, jo, tak ať požadujete, jak chcete, nízkou, tak vám vždycky vypadne třeba i nějaký člověk, mentálně postižený, těžce mentálně postižený, dítě. Jo? A tady tomu argumentu se říká argument marginálníma případama. Případama, které jsou nějak na okraji. Jo? My víme, že prostě není správný ubližovat mentálně postiženým lidem jenom kvůli tomu, že nejsou dost inteligentní nebo že už se o sebe nepostarají. Oni mají inherentní hodnotu, vrozenou.
Jo? Takže takhle zúžit, to bychom došli k naprosto nepřijatelnému závěru, že můžeme používat třeba mentálně postižený lidi na výzkum léků na rakovinu. A nebo můžeme natvrdo říct, OK, záleží jenom na jednotlivcích, kteří jsou živočišního druhu, homo sapiens sapiens. Ale to je opravdu ten nejzjevnější speciesismus, o kterém jsme ukázali, že je nepřijatelný. Jo. Dalším pokusem může být, jak opravdu se pokusíme nějak ty zvířata dát jim menší hodnotu. Jo? Tak OK, jsou to subjekty života, ale mají menší vrozenou hodnotu než lidi. Jo? Tady je člověk, jasně je to subjekt života, má nějaký právo, ale zvíře má mít nějaký menší právo. Ale na základě čeho zase musíme dát nějaký argument, proč by zvířata měly mít menší tu vrozenou hodnotu než lidi. A zase zasahuje ten argument okrajovým případem. Když řeknete, ty zvířata mají menší hodnotu než lidi, kvůli tomu, že jsou méně rozumný, tak tím říkáte, i spousta lidí má menší hodnotu. A to bych je měl mohl teda, nevím, z nich dělat řízky nebo na nich testovat kosmetiku. To nemůžeme přijmout. Pro ty subjekty života samotný, pro ty bytosti, jejich život je důležitý, ať už jsou hloupější nebo méně samostatný. Jo? A proto je tohleto vysvětlení tak strašně silný. Jo? Že dává takovou váhu tomu jednotlivci. Jo? A poslední útočiště lidí, kteří by mohli na tu teorii útočit, je, říkají, jasně, to jste řekli spoustu věcí o nějakých subjektech života, ale vynechali jsme kupu stvoření. A o těch jste neřekli, jestli mají práva nebo ne. Jo? Teďka máme velice silný důvody pro to, že všechny subjekty života mají mít nějaký právo na to, aby s nima bylo zacházeno s respektem. Ale o některých bytostech jsme nic nerozhodli o nějakém stvoření. Co třeba ty kytky, že jo? Nebo ty nejméně vyvinutý živočichové, jak se jmenují takový ty, hodně se o tom občas vegani diskutují, jestli můžete otevřít takový ty zvířátka, co žijou v moři, který nemají mozek. Odpověď je, kdo ví, možná mají práva, možná ne, ale ať je ta odpověď jakákoliv, tak na tom nesejde v tom smyslu, že my už víme, že ty vyšší zvířata to právo, tu inherentní hodnotu mají. Jo? Ty zvířata, které pojídáme, na kterých testujeme, to jsou subjekty života. Jo? O těch už to víme a proto bychom měli změnit naše chování k ním. Jo? Tady vidíte, že ta kritika, která občas útočí na obránce práv zvířat, že nějak jsou jim zvířata důležitější než lidi, tak ta není vůbec založená na pravdě. Jo, ta veganová teorie práv zvířat právě na právých lidí staví. My z toho, že lidi mají práva, už jenom argumentama racionálníma ukážeme, že pokud lidi mají mít práva, tak je musí mít i zvířata. Jo? Takže ty dvě teorie nejsou v žádném protikladu. Stavějí na sobě. A pokud je tady ta teorie práv silná, jo? Pokud ty důvody někdo nedokáže dostatečně vyvrátit a ty důvody jsou silný, tak má neuvěřitelně silný důsledky. Jo? Můžeme si dát pár otázek, co z toho vyplývá pro využití zvířat ve výzkumu. Totální abolicionismus. Není morálně obhajitelný, abychom se ke zvířatům chovali, jako kdyby jejich hodnota záležela jenom na tom, jak jsou užiteční ostatním. Zkuste někde u piva říct, že by se prostě mělo testovat na mentálně postižených lidech. Pokud to nebude v pátý cenový, tak vaši kamarádi řeknou, že jste se zbláznili. Jo. Nejde to u mentálně postižených lidí, nejde to u zvířat. Co využití zvířat pro jídlo? Zase,
Ta veganová teorie práv zvířat říká, vede k totálnímu abolicionismu. Stejný důvod, jo? Zase to má stejný důvod. Je špatně, že ty zvířata jsou v malých klecích? Je špatný, že trpějí? Ano, ale to není ten hlavní problém. Je to velký problém, ale není to ten zásadní problém. Problémem není, že jsou v malých klecích. Problémem je, že oni vůbec v klecích jsou. Jenom k našemu užitku. Že redukujeme jejich hodnotu na to, jak jsou nám užiteční. To, jaký důsledky to má pro využití zvířat, pro zábavu, je úplně jasný. Jo? Zase ze stejných důvodů. Pokud zvířata práva mají, v tom smyslu, v jakém jim je přisuzuje vegan, tak to znamená totální abolici zoologických zahrad, cirkusů, lovů komerčnímu a tak dál. Výborně. Jo. Ty teorie, přiznávám, jsou poměrně technický, nicméně existuje k ním strašně moc materiálů, ve kterých jsou vysvětlený poměrně jednoduše. A Tom Reagan napsal nejenom filozoficky hodně hutný díla, kde obhajoval všecko do nejmenších detailů, ale i díla, které jsou skutečně čitelné a dají se dobře číst. Tak bych vám chtěl doporučit, pokud vás to zajímá a chtěli byste se dozvědět o filozofii vztahu ke zvířatům víc, tak za mnou přijďte a já vám rád něco doporučím. A s tím bych teďka asi skončil. Děkuju. Z publika je, když jsem mluvil o totální abolici nějakých pokusů na zvířatech, jestli to zahrnuje i pokusy na zvířatech ve smyslu, že zkoumáme, jak se chovají a přitom jim nějak neubližujeme, že jo? Prostě, že takový ten etologický výzkum, že jo? No, to myslíte. Já myslím, že to, do jak se tady ta problematika dá nějak uchopit je, když použijete teďka, co víte o speciesismu a představíte si ten výzkum, který máte na mysli, představte si ten výzkum a představte si tam ty lidi, jo, který jsou mentálně na podobné úrovni, jsou podobně autonomní a tak. A pokud s tím nemáte problém, že třeba zjistíte, že vy je nějak pozorujete v přírodě, kvůli tomu, že jim chcete pomoct, jo, nebo že si říkáte, OK, opravdu cílem není můj užitek, ale třeba chci pomáhat přímo jim, jo, tak to se dá velice dobře obhájit morálně, že jo. Ale některé věci už byste třeba domorodcům někde v nějakém dešném pralese neudělal ve jménu výzkumu. Jo, a V tomhletom směru ta teorie dává dobrý způsob, jak nahlížet na ty problémy. Jo, že si představíte, jestli by bylo morálně obhajitelné to též dělat lidem. A pokud najdete dobrý důvody, tak ano. Díky.
Tak jestli bych mohl doporučit nějakou knížku v češtině, tak rozhodně můžu doporučit v podstatě jedinou knížku v češtině, která je právě od Petera Singera, Osvobození zvířat. On je to utilitarista a tak se hodně zabývá právě tím welfarem, jo, ale je to opravdu klasická četba. Vyšlo to naposledy docela dávno, takže dá se sehnat spíš v knihovnách nebo v antikvariátech, nebo online, myslím, že nějaký PDF-ko někde lítá, jo, takže to by se dalo nejspíš taky sehnat. Jinak většina těch třeba veganových knížek je bohužel v angličtině, ale taky se dají sehnat buď to jako elektronické knihy, dejme tomu za 300 někde na Amazonu, nebo můžete použít nějaký jiný kanály, jak se k ním dostat. No. Tak docela dobrá knížka třeba od toho Toma Regana v angličtině je Empty Cages, prázdný klece. To je skvělý počtení, kde v první půlce vypráví o tom, vysvětluje, o co opravdu bojovníkům za práva zvířat jde a vyvrací nějaký klasický omyly a v druhé půlce potom velice přístupně vysvětluje, na čem jeho teorie práv zvířat stojí. Jo, to je opravdu pěkný čtení. Jo, tak otázka byla, jestli vegan, který se stará o welfare zvířat, jestli dělá něco špatně. A odpověď je, že rozhodně ne, jo. Když si vezmete, jo, pokud vezmete, že vegan je opravdu někdo, kdo žije tímhletím způsobem života, tak to znamená, že vy si nekupujete nějaký biomaso, že jo, pravděpodobně nepijete nějaký mlíko z biochovů, kde se házejí zase bíčci někde, sekají na kousky a tak. Když jste vegan, který se snaží zlepšit nějak welfare zvířat někde, tak to znamená prostě, že žijete tady tím způsobem života a ještě navíc pravděpodobně pomáháte zvířatům, že jo? Prostě nějaký zvířata, který trpějí, tak se jim snažíte zlepšit život. Je to tak, jo? Tak jste to myslela. Jo, jasně, to je skvělý. Možná vám jde o to, že že narážíte na to, co by mělo být cílem toho hnutí veganství, že jo? A jaký by mělo využívat prostředky k tomu, aby dosáhlo nějakého cíle. Tak tomu jsem se poměrně záměrně vyhejbal, jo? Protože jedna věc je dát si nějaký cíl a metody, jak toho cíle dosáhnout, a druhá věc je, jestli ten cíl je správný a jestli ty metody jsou správný. Jo, já jsem se zabýval tou filozofií, to znamená hledáním pravdy o tom, co opravdu vůči zvířatům máme za povinnosti a co nemáme za povinnosti. Potom můžete říct, pokud vás nějaký ten filozofický přístup natchne, tak si můžete říct, tohle mě přesvědčilo, buď to ta abolice, nebo jenom ten welfare, jo? A říct, tohle je cílem hnutí, který chci vybudovat. Třeba cílem veganského hnutí by mělo být totální abolice využívání zvířat. Jo? To může být jedním z cílů, který poměrně souzní s tou definicí toho, co to veganství je. Jo? A nebo můžete říct, cílem má být, že se jenom máme chovat ke zvířatům nějak hezky za života, ale nevadí, když je usmrtíme bezbolestně. Tam už je podle mě velký, opravdu velký pnutí s tou filozofií, která za veganstvím je. Protože veganství už přímo v tom, co to je, říká, že vylučuje všechny formy využívání zvířat. Jo? A,
a neříká jenom o tom, že by se nemělo zvířatům ubližovat za jejich života. Další problém je teda, když řeknete, dejme tomu, mým cílem je abolice, jestli se mám k tomu, k té abolici dostat tak, že bojuju za abolici, nebo že bojuju nějakýma postupnýma změnama, který většinou se snaží vylepšit životní podmínky zvířat, který už tady jsou. Jo? Někteří lidi říkají, není to náš cíl, naším cílem není, aby ty zvířata byly ve větších klecích. My fakt chceme abolici, ale chceme se k tomu dostat tím, že budeme bojovat za lepší podmínky. A tam už je potom otázka čistě empirická, jestli toho takhle docílit jde nebo nejde. Pokud chcete znát můj osobní názor, tak já si myslím, že to je spíš problematický, ale říkám, to je empirická otázka. Jo? Nicméně, co si myslím je, že pokud někdo bojuje čistě za welfare, to znamená, říká lidem, můžete jíst maso z biochovů, protože nevadí, když se zvířata zabíjejí, vadí jenom, když je trápíte, tak si myslím, že čistě kvůli tomu, co veganství je, by se tomu nemělo říkat veganský hnutí. Jo? Jestli to je správně nebo špatně, to záleží na tom, která filozofie má pravdu. Ale myslím si, ať už má pravdu kterákoliv, tak veganský hnutí by mělo bojovat za abolici a potom welfare hnutí asi za životní podmínky zvířat. Jo? Nakonec na tom se nějak shodnou úplně všichni tady v České republice, že zvířatům by se nemělo ubližovat. A divný je, že přestože se na tom všichni nějak shodnou, tak pořád se tady děje, co se děje. Jo? Čímž neříkám nic špatného proti lidem, kteří bojují za lepší podmínky pro zvířata. Jo? Doufám, že jsem odpověděl, aspoň trochu objasnil tu pozici. OK, díky. Když není další dotaz, tak já využiju toho, že tady mám mikrofon a položil bych takový, je to vlastně taky dotaz, ale zajímal by mě hlavně tvůj názor. Nevím, nakolik sleduješ tu praktickou stránku toho veganského hnutí, to znamená nějaký aktivismus a tyhle ty věci. Tohle bylo spíš taky filozoficky teoretický. Mě by zajímal ten tvůj osobní pohled tady na tohle. Ty se věnuješ asi spíše té filozofické části. A jestli máš teda nějakou praktickou zkušenost, případně jaký je tvůj názor třeba na ty aktivity těch lidí a jestli bys měl třeba pro ně nějakou radu, jestli jim třeba něco neuniká, pokud se nevěnují tady téhleté filozofické části? Tak já bych měl radu, asi bych se spíš bál radit, jo? Já jsem, nemyslím si, že bych byl dobrý aktivista, bohužel. Nicméně, podle mě, i když vám občas lidi můžou připadat, můžou připadat nějak hloupí, že nechápou, co se jim snažíte říct, tak ve skutečnosti, pokud je vaším cílem opravdu, abychom přestali zneužívat zvířata, tak je dobrý jim to natvrdo říct. Jo? Já si myslím, že na lidi obecně strašně divně působí, když třeba vidějí, jak jim říkáte, zkus jíst míň masa, jo, kupuj radši mlíko z biochovů. A oni vidějí, že vy neděláte ani to. A potom nechápou, jaký máte důvod k tomu, co děláte. Proč vy jim říkáte, hele, jes míň masa, pij mlíko radši z biochovů, když vy neděláte ani to? To znamená, že vy ve skutečnosti zastáváte nějaký jiný názor. A jediný způsob, jak jim můžete pomoct rozklíčovat, o co vám vlastně jde, je, když jim řeknete pravdu. Když jim řeknete, nemyslím si, že problematický je jenom to, jak se ke zvířatům chováme za života, že problematický je jenom týrání. Myslím si, že je špatný, nebo tvrdím, že je špatný je usmrcovat jenom z tak triviálních důvodů, jako je chuť. Jo, to je. A dá se to říct samozřejmě mnohem, mnohem líp, než to říkám teďka já. Je to jenom, to bych mohl doporučit další knížku, a to je Motivační metody ve zvířecí advokaci. Zase je to teda v angličtině. Napsal to klinický psycholog Casey Taft. A ten právě
dává docela zajímavou paralelu v tom, že on je klinický psycholog a setkává se s lidma, kteří jsou domácí násilníci. A když chcete, aby domácí násilník přestal prostě ubližovat třeba doma ženě, tak objektivně nějak moc nefunguje, když mu řeknete, teďka prostě zkusí v pondělí nebýt a když už jí mlátíš, tak jí mlať, prostě radši si neber si šutr do ruky, prostě jenom fackuj. Jo? Jediný způsob, jakým ten člověk může dojít k tomu, aby tu ženu nemlátil, je, když si uvědomí, že to samotné jeho jednání je špatný, v jádru je to špatný a když mu dáte jasný cíl, čeho má dosáhnout, ne prostě kuř o jednu cigaretu míň, prostě intenzitu mlácení ženy dej ze 100% na 90% a potom na 80% a potom na 70%. Oni musí mít cíl, musí pochopit, že mlátit ženu je špatný, nedělej to, tady ti zjednoduším, prostě fakt ti pomůžu, abys to nedělal, jo, a pomoct mu dát třeba tomu člověku, co jí má své recepty a tak dál, podporovat ho, ale podporovat ho s jasným cílem, že to, co dělá, je absolutně špatný. Jo? A to je, aspoň co tvrdí z hlediska klinické psychologie, ten postup, který je efektivní. Nevím, nejsem klinický psycholog. Tak jo, moc krát vám děkuju.